kde je ta Stáňa, tyjo? Lásko, jdeme točit video! Cože? Jdeme natáčet videjko. S tímhle tím chceš natáčet? Ty děti se budou bát? S čím? Mně se tě leknou, teď se podívat, co to je, vypadáš jak nějaký bezďák. Ne, takhle mi to sluší, já s tím budu točit. Ne, poholeš se. Ne, budu s tím točit. Ne, poholeš. Já to mám rád. Řekla jsem, že se poholíš. Ne, nepoholím. Jo, poholíš. Ne, nechci. To víš, že se poholíš. Jde se na to. Ale poholíš. Poholíš se. Krásně tady, Dudu. A co se to děje? Co se to děje? Spí dál, kámo. Neboj, všechno v pořádku. Co to děláš? Co je? Ježíš, co to je? Co? Tak nemůže mít natáčet, no krása. To je dětská prdelka. No právě. Jdeme natáčet, pojď. Ne, budeš, to bude dobrý. Pojď, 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 pojď. Posaď se. Malinký, malinký. Kolik máš velký balíku? Je! Yeah. Co bude uvnitř? Stáně. Nevím, na co si musíš představit. Ahoj lidi, tady. Stáně. A vidíte u tohohle videa, což je velký balík. A uvnitř máme Ready to Robot. Ready to Robot? A máme jich tam hodně těch robotů. A jak mi se dneska Ready to Robot zdálo? Jak to? Já nevím, tohle slovo úplně se mi teďko nabělo, že se mi o tom zdálo. A jsem se úplně strašně moc těšila. Já si myslím, Stáňo, že ta hračka je určena především pro kluky. Samozřejmě holky si s tím můžou hrát taky. Já jsem se vždycky hrála s autíčkama, když jsem byla malá. Já jsem a s robotkama taky by se hrála? Robotky jsem neměla, ale kdybych měla, tak jo. No tak dneska máme tu možnost si hrát s robůtkama. Lidi, dneska tu máme challenge mezi Stáňou a mnou. A bude to o tom, kdo rychleji bude sestavovat ty robůtky. Přišli nám teda Ready to Robot. Kdybyste to neznali, tak mají i YouTube seriál. Dole v popisku máte odkaz na libový YouTube seriálek o těch robůtcích. Vítejte u Ready to Robot! V této show se bojovníci chopí svých robostrojů a jdou do boje! A počkej, kdy prohraje, tak co? Kdo prohraje, tak si dá 10 kliků. Já nemůžu, mám zub. Dřepu? Jo, tak to. Lidi, pokud by se vám video líbilo, tak dávejte hodně lajku a my jdeme na to. Tohle, lidi, to je návod na sestavení té vitríny, koukej. To si teď jako první složíme, abychom měli kam ty robůtky dávat. Hele, tady máme 4 tyhle sty, koukej. No ano, to máš kde? Ty architektory jeden. Architektory? Teď tam máme, hele, tohle se ohne, tohle pak se musí zacvaknout, počkej, to dovnitř nebo ven? No, pojď si, hop, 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 musíš si ji zatáhnout ze spoda. No nemůžu nic tam. Dobrý. To má být vohlý asi tenhle ještě. Mm-hmm. Tohle stojí takto. Mm-hmm. A robůtci jdou na to podle mě. Takhle. Tak. To je ono. Takhle doma vypadá. Máme tu první challenge, Stáňo. Ty vůbec nevíš, o co jde. Já jsem ty robůtky naživo už jednou viděl. Je to jednoduchý. Jsou tady takhle 4 části, Stáňo. Musíš je rozbalit a tam uvnitř jsou sáčky s jednotlivýma rukama, tělem, nohama a je tam i pilot ve slizu. A to všechno máš postavit do takového tvaru, kde má vlastně nožičky, aha, tělo, ručičky a pilota narvat dovnitř. Počkej, to jsem to si musíš v tom slizu hrabat. No a první testovací jdeme na to. Takže 3, 2, 1, teď. Ty už to rozbalila, nerozbalila. Dobrý. Návod, hele koukej, takhle vytáhnete návod. Uhum. Nějak. Jo, je. Takhle. Ne, to není. Tady máš šipku. Jo, šipka. Tak, aha, vidíš? 4 části. No, dobře. Libový tělo, kámo. Ty krásu, řezací nůž nějaký. Dobrý. Vybalil jsem dvoj... Co to máme? Stáňa úplně. Volá, co to je? Ježiš, to je hustý. Pila. Zareček. Tak jo, hele, sliz. Ne, koukej na to. Oh, ty vole. To je nějaký porod mimozemšťan, ale. Oh.
Ale dala nechcu. Nožička, další nožička, ručička, druhá ručička. Hej, bylo tě uvnitř tou slizu ještě ne. Co to je? To je hodně divný. Mám to špatně celý. Víš, on to má být takhle. Sakra, tak znovu. Tak, sleduj. Dobrý, ne? Ne, na mě ne. To vážně. Ty tam máš, ne, no, já mám make-up drahý. Koukejte, a takhle po sobě můžeme střílet. Takhle, hele, na toho robůtka sleduj. Vidíš? Okay. Takhle ho obotáš. A tam jako to má být vidět? Kdy má být vidět, ale teď mě někdo trefil, jakoby, tím slizem. Jo, to můžeš spojovat. Takhle k sobě ty arény. Tak. Hustý. Máme dva podstavce se slizem. Koukej na mýho slizáka. Ready to robot, ready to robot. A sleduj, fajty, hele. Takhle to má vypadat. Já, ty má ten sliz. Dobrý, ne? Jo. Jdeme na souboj číslo 2. Nádhera. Tak vytáhni dalšího. Úplně to sem, vytáhni dalšího. Tak. Máme. 3, 2, 1. Jo, teď. Tak dělej, prosím. Co děláš? To bylo v klidu úplně. Takže takhle to dělal Stáňa. Takhle to dělal Stáňa. Co je? Ty to ještě doma jsi rozbalený. Au, jsem se zříznul. Já nevím jak, ale... A já jedu bomby! Yes, narodil se nám pilot ve slizu. Teď ho vlastně až narodíme. Teď jsme ho vyndali. No, spadni si. No, opust. Yes. Mám to. Ty nemáš tam pilota, ty to ještě nemáš ani pilota. Já to mám. Takže hele, zase je spojíme? Jo. Takže tohle to se vyndá, jen se to otočí, to takhle se vyndá. Zatočí. Takhle, koukej, a takhle se to spojí. Sranda, koukej, to vypadá pak dobře, ty slizy. S tím můžeš kouzlit, jak chceš, s těma slizama. Můžu se vykouzlit kuka? Líbáš mě, Stáňo. Dětičky, víte, co je na tomhle úplně luxusní? Že vy můžete vzít tohodle robotka a třeba mu vzít ruce a dát k tomuhle robotovi. A tyhle ruce odsadná dát tomu druhému. Takže vy můžete kombinovat různý části těl a různý části těch robotků, jak chcete mezi sebou. Takže teď jsme je úplně zkombili jinak. A to samý zbraně, vy můžete jakoby tyhle zbraně, tuhle pilu dát sem místo tady těch kleští a otočit si to, jak chcete. Je to 2-0 pro mě. Doufám, že dostaneš aspoň jeden bod. Musíš teď aspoň zabojovat a jeden bod získat. A vidíš tyhle ty Stáňo malůvky? Mm-hmm. Tak to je z toho seriálu, který mají Ready to Robot na YouTube. Možná by stačilo vyčistit si uši. Veggie právě udeřil slušnou dávkou Destructo slizu. 3, 2, 1, teď. Ne, počkej, to bylo moc rychlý. Sakra, kde to je? To jsou nervy, říkám. To jsou nervy. Tak slize. Jestli vyhraješ, Stáňo. Tak co? Tak budeš dobrá. Ta-da-da-da. Ty už to máš? Já. Jak to? Ne, se podívat, co to bylo za příšerku SNO. Za kreaturu. Ne, to je hoglaš. Hoglaš? Jo, je to on. To je nějaký maďarský jídlo. No lidičky, tady máte 0-1, 0-3, 0-2. A to patří do sebe. Podle toho to můžete jednoduše skládat. Hej, koukej, máme to. Jo? No. Bleh. To bude nějaká kyselina. Sleduj, to je prostě sliz a ten můžeš dát takhle, hele, má tam modrý i zelený najednou. No, tak ten už nepřežije. Stáně získala jeden bod, takže to je 2-1. Tak, další kolo, 3-2-1, teď. Ne, mně se to nepovedlo. Závod je pryč. Já jsem ti tady uklidil na stole, takže jestli vyhraju, jestli prohraju, tak je to kvůli tomu, že jsem ti uklízel. Nesmíš to teď vyhrát, mě to padá tady dolů. To jsou ty nervy, no. Ne, ty to spadlo do toho bordelu, jak to teď mám najít? Stáňo! Nevím. Stáňo! Nevím, nebreč. Mě spadla zbraň. Mám to. Jak máš to? Nebo ne? Jo, vypadá docela solidně, koukej. Spadlo ze koupé slizu. 3-1. Stáňo, zamakej troš. Ale teď si byla tak rychlá, že jsem se tě úplně bál, že to prohraju. Salvager. Salvager. Já mám takovýho šedýho... Remix. Můj se jmenuje Remix. Tady máte vždycky názvy těch robotků. Vždycky si podle toho poznáte, jak se jmenuje ten váš, který jste rozbalili, což je hustý, že to má každý název. 3, 2, 1. Go! Ne, to jsem zase udělal úplně špatně.
Cože? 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 To není možný, to není možný, to není možný, to není možný, otev se! Nezvědnu taky. Co to je? Tak takhle to rozhodně vypadat nemá. Já nemám ještě jedno rozbalení, to by něco spadlo. Spadla mi mnoha. Jo, já vím, kde je. Ty nejlibovej, kámo, to je nejhezčí, ten se mi líbí nejvíc ze všech. A já jsem první. No dobře, tak máš bod. Takže Stáňa má 2, já mám 3. Hele, takže já mám, Minčo, low life. A já? Nízký život. A ty máš fialový kill switch. Ty krásno, to zní hodně, hodně vražedně. 1, 2, 1, teď. No zase tak blbě to nebylo. To si děláš srandu. Nezví tady, já se tě bojím a pak to dělám blbě. Tak se rozbál. Co mi tam házíš bordel? Stáň, jak to můžeš mít? Hej, to... No prostě stane. Ne, nebylo to tam celé, já jsem to složila. Muselo to už být složený. Hej, jak to, že jsem tak o tolik prohrál? To není fér. Hamstrong. Máš hamstronga? Můj se jmenuje Remix, teda ještě se nejmenuje, protože jsem ho ještě nenarodil. Pro diváky dáme teď závěrečný kolo, kdo je z nás lepší. Je to 3-3, takže remíza, vyrovnaný, a proto je potřeba se pořádně rozstřelit, kdo je lepší. Vím, čemu spadlo. Co děláš? To není fér! Tohle není fér! Tohle není fér. Tak začni, Není fér. Co začni, že to není fér, já tohle nemám ráda, já ti to mám tím v hlavu. Tohle není fér, to není zdravý. Dobře, tak začneme od týhle krabičky, jo? A mě to spadlo. No mě to padalo pořád. To spadlo, tak to ne. To nepůjde. Vůbec, všechno v pohodě, kámo. Ty rozpoleš poslední, to úplně cítím, že máš poslední. To není fair, Stáňo, tohle není fair, ti říkám. Mám to. Mám to. Já jsem to řekla dřív. Mám to. Ty jsi zase měla tu samou, co předtím. Jo. To není fair, ty jsi měla zase toho, jak se to jmenovalo. Kill switch. No jo, takže Stáňa vyhrála tuhle challenge 4-3. Pojď. 2, 3. Pojď. 4. Kde to máš? Máš to tam? Co? Skoro. 5, 6, 7, 8, 9. 10. Vážně do obličeje mi toho. Kam jsi to hodila? Fuj. Robůtek se mi směje, že jsem dneska prohrál, tak dneska mi to nesedlo. Gratuluju, Stáňo, tady. Děkuji. Ona mě dneska voholí a ještě nade mnou vyhraje, to už je vrchol. Smutný příběh. Velmi smutný příběh. Velmi smutný příběh. Ach jo. Ale napravit, zůstanou ti všichni tyhle robotky, co jsem vyhrala. Fakt, mě nahážeš do postele i se slizem a já si tam s nima budu tak jako v noci hrát, jo? Jo. Tak jo. Já půjdu oslavit svoje vítězství a tobě nechám robotky v postele a můžeš se kouknout na ten skvělý seriál. Já je mám rád, ale ten sliz je fakt slizkej a je mokrej. Děcka, my doufáme, že se vám videjko líbilo, dávejte lajky. Tohle mi kámo zaplatíš. Jo, já jsem Stání zlomil nehet. Ne, to jsem se zlomila při tom, jak jsem rozbalovala robotka. Já ti to nemusím platit tím pádem. OK, lidi, koukněte na stránky redditurobot.cz. Pokud byste chtěli koukat na seriál s těma robotkama, který jsme teď rozbalovali, tak některý robotci se objevují v seriále Ready to Robot taky. Na YouTube dole máte odkaz, můžete koukat na novej seriál. A stejně lepší je tenhle. Jo,
Napište dole do komentáře, jaký robůtek se vám líbil ze všech nejvíc. A my jsme si vybrali tenhle ze Stáňou. Počkej, to jak jako vybrali se Stáňou, tohle je můj robůtek. Jo, ale já jsem si ho vybral, že Ne, tohle je můj. Killswitch. Ale mě to je jiný, no dobře, tak si vyberu něco jiného. Jo, to miminko se mi líbí, jak se jmenuje? Low Life, protože je to mimino s pankáčem a je to stylařina. Velká stylařina. Tady máte nápady na vánoční dárky, dejme tomu, nebo k narozkám si můžete přát tenhle ty pěkný Ready to Robot. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších videí. Čau. Ahoj. Tak lidi, úplně nevím, jestli máte doma někdy takovej nepořádek, když si hrajete. Ale on je fakt velký. A ještě tady bordel, nepořádek, velký. A vede úplně všude. Vede všude. Juuu.